Takže zdraví vás, byste se tu dalšího videa a tentokrát tu, dámy a pánové, bude video z polohy, kterou na tomhle kanále asi neznáte. A to je, že já stojím, mám za sebou dresy a o těch se dneska budeme bavit a ukazovat si je. Jak už název napovídá, ukážu vám všechny moje La Liga dresy, kdy teda chtěli jste to poměrně dlouhou dobu, abych natočil toto video o mých dresech a zároveň jste chtěli nějakou tu delší dobu, abych natočil právě podobný video s unboxingem, jako dělám u kartiček. Vajdové kartičky budou, můžete se na ně těšit, bude jich poměrně dost teď v tomhle období, hlavně teda se připravuju na Katar. No a co se týče teda dresů, tak bude to vždycky tak, že si ukážeme v každý epizodě něco. Dneska začneme teda tou La Ligou, příště můžeme začít třeba jinýma ligama, anebo tady mám, že NBA, teda NBA, NHL dresy, takže ukážeme si všelijak dresy, jak na tom jsem. No a jo, tenhle ten hodně netradiční pohled, upřímně nevím, jak vyšperkovat nějakým úvodem, protože přeci jenom je to první video, snažím se dostat ze sebe různý myšlenky toho, jak bych tohleto video započal. Každopádně, bude to série, na to se určitě můžete těšit, že těch videí bude víc, budou v jednom playlistu, takže určitě nezapomeňte na playlisty, který říkám vždycky na konci videa, že máte navštívit. No a jo, bude to teda na podobný způsob jako kartičky, ale zároveň trošku jinak, protože to budou dresy všeobecně, jo, nebude to rozdělený, že třeba dresy tady, jo, jako mám u kartiček, že kartičky Euro, kartičky, nevím, Liga mistrů, Paniny a td. Takže tohle to bude v tomto slova smyslu trošičku jiný, ale i tak doufám, že se vám to teda bude líbit tohleto video, protože to bude fakt jako crazy, no. Jinak bezesporu inspirace je u Mixaka, který má fakt jako skvělý tyhle ty videa unboxingový a i představovací, on myslím dělal i video, kdy ukazoval všechny jeho dresy. A já to budu dělat právě ze začátku tímhle způsobem, že si ukážeme během, já nevím kolik videí, ale těch videí bude poměrně dost, ale budou taky kratší, jo. Mixako dělá třeba 5-minutový až 8-minutový videa, to se taky můžete těšit, že tak plus minus budu dělat takovýhle videa, ale dneska to video bude o dost delší, kvůli tomu, že těch La Liga dresů mám úplně fakt šíleně moc. Každopádně inspirace, pokud byste si říkali, jo, Mixako tohle dělá, tak ano, je to u něho, protože ta série, kterou on dělá s těma dresama, mě neskutečně baví, takže si ukážeme moje dresy a pak třeba po 7 epizodách, nevím, za jak dlouho stihneme si představit všechny dresy, které mám, tak půjdeme, nebo budeme dělat různý unboxingy dresů a máte se na co těšit. Takže jo, ať to nezdržujeme, tak tady s mikrofonem, tady s kamerou, pojďme si představit ty moje dresy, věci z La Ligy. Dnes začneme teda dresama, mám tady tričko, který jste mohli už vidět, že visí za mnou, to mám jenom tematicky pro toto video, aby něco tam bylo. Tady je teda čepice Barcelony, jo, která fakt je krásná, vypadá velice dobře, i když už je to nějaký pátek, co jsem jí dostal vyloženě od jednoho rodinného příslušníka, který jel do Barcelony a jednou bych se tam taky chtěl vydat, takže třeba s touhletou čepicí, no a nebo s tímhletím tričkem, který si myslím, že je to takový jako solidní, jo, vzadu nic není, jenom tady důležitý na tom je, že tady je teda oficiální nějaký potvrzení, že to je z fanshopu Barsi a tady teda je znak Barcelony s kapsičkou, kam si můžeme něco dát, já nevím, třeba barcelonský otvírák, který mám tady na skříni, ale tohleto video je o dresech a ne o všech věcech, které mám z Barcelony, takže pojďme pokračovat v La Liga dresech. S lehkým upravením kamery, aby to možná bylo trošičku líp vidět, tak se přesuneme na další dres, který tady mám. Ten je teda Valencie, nevím z jaký sezóny to je, každopádně mají tady sponzora ještě Toyotu, číslo 20, Valencia, jo, tady zapředu takhle vypadá ten dres, plus má tady tenhle ten límeček s Valenciou. Jak můžete vidět, tak je menší, nosil jsem ho, myslím, když mi bylo tak cca, nevím, 7 let, nevím, teď fakt nevím, jak mi to mohlo být, no a zezadu teda máme tady Mistu, což opět hráč, který úplně jako neznám, s číslem 20, pro tenhle ten dres fakt jako nevím, kolik odehrál zápasů, ale mám ten dres Valencie, nevím, prostě si ho nechám, jenom tak, abych věděl, že mám i dres Valencie, jako malej jsem ho nosil, fakt jako nevím nic víc o něm, takže tak. Teď se přesuneme do Madridu, ale k tomu druhýmu týmu, řekněme historicky zcela určitě, Atletiku. Tady mám tenhle ten dres Atletika Madrid, který jsem, myslím, koupil v Turecku, když jsem tam byl, takže on je takový jako fejkovej, by někdo mohl říct, ale když se na něj v první jako řadě kouknete, tak si řeknete, tyjo, vypadá docela dobře. A ano, myslím si, že to šití, to všechno, to, jak to vypadá, ten Nike, tak jako nemůžu říct ani popel, a jako reálně sledoval jsem i pár youtuberů, který tvrdí, že prostě někdy je lepší si koupit jako fakt
velice dobrý vypadající fake než originál dres. Samozřejmě, v Česku to ani nějak jako jinak nejde, než sehnat originál, a nevadí mi to za ní zaplatit za ten dres prostě tu plnou cenu, ale zase, když to tak vezmete, tak prostě koukněte na ten dres, jak vypadá. A nemyslím si, že tady je žádný jako problém, fakt to vypadá velice dobře. Ze předu, ze zadu mám teda Antoana Griezmana. Jo, vypadá to dle mého názoru, jak jsem říkal, fakt suprově. Je ten dres pohodlný, tady ještě La Liga na straně, na druhé straně nic, žádný sponzor. Tady teda vevnitř ještě španělská vlajka, dry fit, takže fakt jako ty detaily na to, že to je rádoby fakeový dres, jsou pěkný, a hlavně ten dres je pohodlný, a jak říkám, prostě za tu cenu, myslím, že to bylo fakt pár euro, tak úplně nádherný a fajnový dres, který jsem nosil tenkrát po mistrovství světa, myslím, že to je sezóna 17-18 s tímhletím Griezmannem vzadu. To by bylo všechno pro moje La Liga dresy, co se týče týmů mimo Real a Barsu. S Atletika mám teda jenom Griezmana, který tenhle ten dres mi fakt jako líbil ze všech nejvíc, který měli za poslední léta. Samozřejmě byly tam ještě jako pěkný dresy, to bezesporu, ale tenhle ten dres se mi fakt neskutečně líbil a byl v tu dobu tam ještě Griezmann, takže jsem prostě musel ten dres mít tenkrát. A jo, to by bylo teda pro Atletico a Valenciu. Teď se pojďme přesunout opět k rivalům v Madridu, a to je Real Madrid. Mám tady dres Roberta Carlose, který jsem prakticky nenosil, jo, jako fanda Barcelony ty dresy nenosím, jenom jsem zjistil, že tady nějaký dresy mám, plus myslím, že jeden akorát jsem kupoval sám, jako že bych o tom věděl, jinak Roberta Carlose a potom ještě jeden dres, který uvidíte, tak teda ten jsem dostal tenkrát jako malej. Myslím, že ten dres vypadá fakt jako velice solidně. Siemens Mobile, to si nevybavuji ani, co je za sezónu, ale když tam byl ještě Roberto Carlos, tak to už je fakt jako dávno. Tady teda dres Reálu je krásně, nebo znak Reálu, je dobře vyšitej. Jo, fakt ta kvalita opět je velice dobrá, a když jsem byl menší, tak si myslím, že jsem ho půjčoval kámošům, protože já jsem do toho prostě nevlez. Jo, já už od malička jsem barcelonista, kulér, takže nemám důvod do tohohle se nějak nasoukat, ale zase na jednu stranu, že bych tenhle ten dres nějak neohodnotil, nebo si říkal, hele, tohle to je shit, který bych měl podpálit, to vůbec. Ten dres prostě s Robertem Carlosem pro mě je docela rarita, stejně jako ten, na který se teď koukneme, a mám k tomu respekt, ačkoliv teda na sebe bych si ho asi nevzal. Tenhle ten už jako obzvlášť, no, když je tohleta velikost úplně jako... Nevím, jestli bych to úplně fitnul. Další dres, který tady mám, je opět teda z Reálu. Mám teda tři dresy Reálu. A jak jsem říkal u Roberta Carlose, že to je rarita, tak tenhle ten dres je ještě větší rarita. Dámy a pánové, Iker Casillas s jedničkou na zádech. Tenhle ten dres je opět takovej jako spíš, jo, i podle toho znaku můžete poznat, že tohle je prostě replika, fake, jasný. Ale tady je prostě Siemens, takže se dá odhadnout zhruba sezóna. Když tak vám to tady dám, byl myslím ještě s Buffonem vyfocený tenkrát Iker. No a jo, tenhle ten dres i s tímhletím docela jako... neideálním límečkem, který je fakt jako nastříhaný. Jo, ten dres jako sám o sobě je prostě znát, že není tak kvalitní, že nevypadá úplně ideálně, ale to, že tady vzadu je Casillas, je to z nějaký sezony, co já vím, jako 2020, a Casillas byl dlouholetě, nebo dlouhá léta můj jako idol, vzhledem k tomu, že já jsem taky malej a mám prostě tohohle golmana zapomenutého jako malýho fantastického golmana, tak Casillas byl jeden z mála hráčů, kterýho jsem respektoval z Reálu, a fakt jsem ho bral jako neskutečnou legendu, a proto jsem rád, že ten dres nějakým záhadným způsobem jsem našel, když jsem prohledával mý dresy, že ho mám. Takže Iker Casillas, golmanský dres žlutej Reálu, sice ne úplně top, jakože kvalita, ale Casillas je tam super. No a teď pojďme na poslední dres, který tady mám z Reálu Madrid, no a tím je samozřejmě druhý GOAT alias Cristiano Ronaldo. Tenhle ten růžovoučký lososový dres mám tedy, jak jsem říkal, tím, že jsem ho kupoval já, nebo myslím si, že to tak bylo, opět v Turecku, byl jsem tam snad dvakrát a těch dresů, kolik jsem nakoupil, to bylo šílený za ty ceny. No a jo, tady je teda dres Reálu Madrid ze sezóny 2015-16, mám takový pocit, nebo možná, no, 15-16, to měly tyhle ty růžový dresy, nebo ne, kecám, tohle to bylo 2014-15, teď jsem si to uvědomil, že vlastně tohle to bylo v sezóně, kdy Barcelona vyhrála treble, tak tohle to byl, myslím, třetí nebo druhý dres Reálu, mám takový pocit, ale až třetí,
kdy měli, že jo, tady tuhle tu FIFA World Champion, že vyhráli klubový mistrovství světa, pak teda Adidas pod tím, Fly Emirates, tady opět vyšitý znak Reálu, který nevypadá prostě úplně tak ideálně, ale víceméně tam sedí, tady nějaká lehká špína, to nevím, co to je, ale jo, ten dres opět respektuju, zvláště kvůli tomu, že tady mám zezadu teda druhýho Gouta, Cristiana Ronalda, ale že bych se ho na sebe vzal, to spíš ne. Takže tak, Adidas, Cristiano Ronaldo, Real Madrid. A teď se pojďme přesunout na ty moje nejoblíbenější dresy, které mám ve své sbírce, a to jsou pochopitelně dresy FC Barcelony. Nezačneme dresem, mám tady štulpny, ty jsem vám chtěl ukázat, že mám štulpny, nevím, ze sezóny 15-16, prostě jsem je, myslím, koupil, dostal, když si koupím dres, a pak jsem nekoupil ani šortky, ani dres, a zůstaly mi jenom štulpny, takže mám štulpny Barcelony, šup tam s nima dozadu za mne, no a dámy a pánové. Tohleto, to je obří rarita. Mám dres, který jsem nosil jako batole, takže opravdu, když někdo řekne, že fandí Barceloně kvůli úspěchům, nebo já nevím kvůli čemu, opravdu Barceloně mě svým způsobem vnutili fandit mý rodiče a mý prarodiče. Každopádně oni o tom ani nějak jako nevěděli, prostě třeba na random koupili tamhle dresy Barcelony, protože se jim to třeba líbilo, co já vím, bych se jich asi na to musel zeptat, což asi jsem mohl, ale nevadí, neudělal jsem to. No a jo, i když bych se zeptal rodičů, tak to je asi jedno, prostě se jim to jenom líbilo, kupovali mi tyhle ty věci. No a jako batole jsem prostě nosil to fotku jako fakt, jo, nevím, jestli bych našel, že jsem byl v tomhletom, ale prostě když jsem byl ještě malej, tak jsem měl dres Barcelony Ronalda brazilského Nazária. Tyjo, nevím, jaký to mohl být rok, 98, a hlavně ani nevím, já fakt nevím, jak jsem se k tomuhle dresu dostal, to je jeden z těch dresů asi, nevím, 7 barcelonských dresů, kdy fakt netuším, kde jsem se k tomu dostal, tady ještě starý znak Barcelony, po stranách tady nápis Barça, jo, a tenhle ten dres, to je obří rarita. Já fakt nevím, jak jsem se k tomu dostal, ale ten dres mám, jsem za něho neskutečně rád, protože věřím, že jednou do toho, aspoň na těch pár momentů života, dám svoje dítě. Takže takhle vypadá ten dres Ronalda ze zadu, ještě prostě rarita jako svině. Když to budeme brát postupně podle velikosti, tak vlastně budeme postupně i chodit po sezónách, protože no, ten nejmenší dres, který jsem měl, taky zároveň nejstarší. No a teď půjdeme do sezóny 2006-7, mám takový pocit, nebo 2007-8, to si teď nevybavuju, ale myslím si, že to byla 2006-7, kdy tady mám tenhle ten dres Barcelony s mladičkým Lionelem Messim. Další rarita, tohle mi mohlo být fakt zase nějaký 6-7 let, kdy jsem měl tenhle ten dres Barsi, ze zadu opět katalánská vlajka, Leo Messi s číslem 19, ještě to byla druhá sezóna jeho v Barse, první měl 30, pak měl 19 a hned po odchodu Ronaldinha měl 10. No a jo, tady teda UNICEF ještě zepředu a v tomhletom jakoby rámečku, nebo ne rámečku, ale v tomhletom kruhu je tedy označený Camp Nou 1957 až 2007. No a fakt si nebavuju tu sezónu, ale ten dres byl krásnej. A já mám takový pocit, že to byl snad ze sezóny těch 2006-7, protože to byla FIFA 7, moje první FIFA. A pamatuju si, sice opět nemám fotku, ale pamatuju si, jak jsem v tomhletom dresu hrál moji první FIFU. Absolutně jsem tomu nerozuměl, ani jsem nevěděl možná pomalu jako pojem Barça, jasně už jsem to vnímal, ale ne tolik. Ale v tomhletom dresu jsem teda hrával ještě tady nějaký jako potvrzení, jasně, nebo ne potvrzení, tady je jako oficiální september, jo, 24. september 1957 Camp Nou, jo, oficiální teda oslavení určitýho milénia let, a jo, prostě si pamatuju, jak v tomhletom dresu jsem pařil první fifku. No a jo, mám k tomu i shortky, jo, který teda už jsou jako v solidním rozkladu. Jo, tady můžete vidět, jak ten znak Barsi padá. Tady Nike, jo. Mě zajímavý na shortkách, který mám by the way dvakrát, jo. Jo, tady mám ještě tyhle ty shortky, které každopádně jsou už takový, že... No, ani nevím, jestli jsou jako real, ale prostě mám tyhle ty shortky. Světle modrý, úplně to neladí k těm dresům, který mám. Protože mám tady ještě jeden tenhle ten dres ze sezóny 2006-7, možná 8, nevím, ale prostě 2007-8, nějak okolo těch ročníků, tak mám ten stejný dres, oslava Camp Nou, že jo, od roku 57 do 2007, úplně to stejný, prakticky jo, tady není žádná změna, možná jenom zase všití, nevím, kde se to koupilo, opět nevím, jak jsem se k tomuhle dresu dostal, ale jsem rád, že ho mám doma, a prostě Nike, UNICEF, Barcelona, v tom jakoby označení, a zezadu Bojan 27.
To mi koupili rodiče, protože že jsem se narodil 27. srpna, by the way, tohleto video vychází v mým narozeninovém týdnu, v sobotu mi bude 18 let a tohleto si jako jediný vybavuju, že aspoň mám k tomu nějakou legendu, že vím o tom, že tenhle ten dres teda mi koupili kvůli 27. a nevěděli o tom, že Bojan je jeden z nejnadějnějších hráčů, který každopádně nevyužije svůj potenciál. Takže jo, stejný dres jako Messi, akorát s Bojanem, ze zadu, ze předu, takhle to vypadá opět katalánská vlajka. Opět pokračujeme dalším dresem, který si každopádně myslím, že je snad menší než ty, který jsem měl teď k dispozici, ale tenhle ten jsem snad ani nenosil, ten jsem jenom dostal a opět nevím, kde je jeho původ, ale mám tady tenhle ten dres ze sezóny 12-13, zhruba myslím 12-13 nebo 11-12, jestli nevybavuju úplně přesně, každopádně opět katalánská vlajka, ze zadu nikoho nemám označenýho jménem ani číslem, no a pak tady že UNICEF, no a ze předu Qatar Foundation nebo Airways, nebo co to je, jo, Qatar Foundation, dres znak Barcelony, Nike. A tenhle ten dres jako hodně pěkný, myslím si, že v té sezóně, tenkrát, když jsme ho měli, tak se mi hodně líbil. A opět, jak říkám, prostě nevím, proč a jak se sem dostal, proč ho mám, ale jsem za něj rád, protože to opět rarita, do který šoupnu svý dítě pravděpodobně, protože mě už to nebude a prodávat to fakt nehodlám. Pojďme do dresů, který jsou přibližně blíž k mý velikosti a který třeba si jednou za čas nasadím při fandění. No a tímhletím dresem, který tady máme, tak je to ten dres ze sezóny 12-13, mám takový pocit opět. Když tak vám sem hodím fotku, z jaký sezóny to je, ale nejsem si úplně jistý. Některé ty sezóny se mi pletou, když jsem byl ještě malej, ale od sezóny 14 nebo 13-14 vám řeknu většinu dresů úplně naprosto správně. Ale předtím si nejsem úplně jistý, tohle je buď teda 12-13 nebo 11-12. To nevím, ale jedno vím určitě a to, že tenhle ten dres je tedy vlastně na podobný způsob jako ten předešlej, že tam je Qatar Foundation, tudíž je dost možný, že je ze stejné sezóny, akorát tohle je teda domácí dres, který tady už párkrát i za mnou visel. Nike, znak Barcelony, tohle je by the way originální dres z fanshopu Barsi, myslím, mám takový pocit, že opět tady mi koupili, když někdo byl na návštěvě Barceloně, spoustu věcí a tohle to patřilo mezi teda mě, včetně té vlajky, jo, kterou tady můžete vidět, snad vám to nějak zazoomuju, ale tu vlajku už mám dlouhá léta, tu bych vám tady i našel fotku, jak jsem s ní byl. A to byly krásný léta, no, ale bylo to první období, kdy jsem dostával ty věci z Barcelony a v tom druhém právě přišel ten dres a tyhle ty různý věci. Tady teda FCB, opět katalánská vlajka zezadu, UNICEF, no a kdo jiný než Lionel Messi. Messi. No jo, jsem na to neskutečně rád a hrdej, že mám ten dres. Tady ještě se starým znakem Barcelony v tom číslu. A jo, prostě Leo Messi, nádhera. Velice pěkný dres. Jenom ukázka, jo, že mám zase nějaký shortky Barcelony, tmavý, to je asi jedno, ty ukazovat úplně nemusím. Ale, jestli něco chci ukázat, tak je to tenhle ten dres, kde tady máme zezadu hezky ukázaný Barsa, nebo ne ukázaný, ale že tady je Barsa zezadu na tom límečku, opět katalánská vlajka. Kdo jiný než Messi, jo, většinu dresů, který mám, tak jsou s Messim, takže Lionel Messi tady v této fialovo-růžové kombinaci, velice pěkný dres ze sezóny 16-17. A tohle se mi fakt jako neskutečně líbilo, když jsem to tenkrát kupoval, ten dres Qatar Airways, Nike dres, teda znak Barcelony, furt říkám dres. Jo, prostě no, UNICEF, Leo Messi a následně tedy zepředu takhle vypadal ten dres. Opravdu nádherný. Myslím si, že v té době byl velice pěkný, opět autentik, tenhle ten je Ofico, myslím. Akorát trošku větší znak tady byl udělaný, takže možná to je z Turecka, teď nevím, jak to je s tímhletím dresem, ale vím, že byl nádherný, až jsem si ho kupoval, pak se mi moc líbí, no ale už je taky nějaký pátek, co jsem ho tady někde měl vystavený, ale možná bych to mohl změnit a dát si nějakým videům do pozadí. Tady mám první tréninkový dres Barcelony, teda nevím, nebo to je minimálně zcela určitě fake z mnoha důvodů, jelikož si nepamatuju, že by Barcelona měla tyhle ty zelený dresy, jo, tohle to bylo fakt, že jsem kupoval v Turecku, chtěl jsem mít dres Barcelony a tohle to prostě, jo, tady můžete vidět, že to je nějaká ta sezóna 18-19, jo, protože tohle to zepředu mělo, že jo, Paris Saint-Germain, tak tady to má Barsa na rukávech. Na límečku nic, zezadu dlouhá katalánská vlajka nebo katalánský označení, opět zezadu Lionel Messi, zepředu znak Barsi Rakuten, takže tady už je to nová éra Barsi s Rakutenem, tady Nike znak, už nemám teda Qatar Airways, no opět tohle to jsem koupil v Turecku a tady můžete vidět, že ten Messi jako není úplně ideálně načištěný, jo? Že to M-ko je skoro ve středu a
ta desítka, OK, dá se s tím nějak jako polemizovat, ale ten dres, jako jsem za něho rád, vypadá velice pěkně, ale není oficiální, je to nějaký prostě koupený random design z Turecka, jenom abyste si to jako nějak dokázali představit, tak takhle to vypadá. A není to oficiální dres, ale líbil se mi, tak jsem si ho prostě koupil. Pojďme na předposlední dres, nebo jo, předposlední. Toto je dres ze sezóny, opět takové jako napodobenina, není to ofiko. Tady ze strany na rukávu už dost rozloupaný Beko, z druhé strany La Liga. No a ten dres je ze sezóny 17-18, mám takový pocit, nebo má to být pokus o to, kdy jsme měli takovýhle pruhy, možná 19, nevím, teď si nejsem jistý, ale zepředu teda Rakuten, který ani není potržený, takže opět ukázka toho, že to je turecký dres Barcelony, na tady straně opět Nike, Barcelona, znak, dry fit dole, jo, takový ty značení, no a zezadu kdo jiný než Lionel Messi. Dres jako pěkný, ale zpětně si říkám, že jako moc ho nenosím. Je to jeden z těch mých nejméně oblíbených dresů, který tady mám z Barcelony, protože není specifický, zároveň vím, že to není prostě originál, ale jsou tam ty barvy Barcelony znát, má to být aspoň na podobě na nějakýho dresu, takže ho tady mám a zůstane to tak. Uvidíme, co s tím vymyslím. Zezadu teda jsme sim, ale jo, nechám si ho a budu říkat, že to je ze sezóny, nevím, 17-18, 18-19, něco z toho a tím to asi hasne. Předposlední dres, který si ukážeme, nebude zrovna nejšťastnější, a to z jednoho prostého důvodu. Zezadu můžete sice vidět Messiho s tím už fontem La Ligy, protože dřív to bylo tak, že tam každý tým měl, myslím, co chtěl za font, ale pak se to nějak změnilo a dal se font La Ligy, takhle to nějak vypadá vlastně už od té sezóny 18-19 do posavať. No a teda s katalánským označením opět zezadu tady, můžeme vidět tady po stranách Beko, tady barcelonský barvy, že jo, nebo dvojbarva, červená, modrá, taky jsou na těch stranách, že jo, na těch rukávech. Na druhé straně La Liga a to stejný, takže to možná není tak smutný ten dres. Každopádně, pokud si pamatujete Anfield 2019, tak tenhle ten dres se mi z začátku, když jsem ho koupil na začátku sezóny, strašně moc líbil. Je to jeden z těch, že jo, oficiálních, mám takový pocit, ano, je to tak. Tak ten dres se mi tak strašně líbil na začátku sezóny, ale pak když jsem viděl Anfield, tak tenhle ten dres prostě, nevím, nemám na něj tak dobrý vzpomínky a jenom kvůli jednomu zápasu, prostě tomu tak je, tak krásný dres, ale ty vzpomínky na ten jeden zápas jsou tak strašný, že prostě ten dres jako nosím na sobě, jsem hrdý fanoušek Barcelony, prostě to, co je tady, to je nejpodstatnější, ten design se mi líbí, proto to nosím ten dres. Ale prostě ty vzpomínky na to, co se stalo, tak to už asi z hlavy nedostanu, takže tohle ten dres nemá teda jenom skvělou vizuální stránku, není to jenom dres Barcelony, ale je tam i k tomu spojená určitá vzpomínka. No a dámy a pánové, u tohohle dlouhého videa prvního, protože ty další budou fakt krátký, tam si představíme pár dresů, u těch ostatních lik toho tolik nemám, zvlášť když to je prostě sbírka barcelonských dresů víceméně, tak tady u posledního dresu si ukážeme to, jak ty dresy mají vypadat a designově tohle to je úplně nádherný. Zezadu tady nikoho nemám, jo, to si ukážeme asi nejdřív zezadu. Chtěl jsem tady mít Lionela Messiho, ale to se nepodařilo. Tady teda zlatá kombinace katalánský vlajky, jo, že tady není žlutá, ale to vyloženě je zlatá s červenou. Vypadá to fakt nádherně. Takhle ze spoda teda UNICEF. Je to by the way oficiální dres, který jsem koupil z shopu Barcelony, nebo ne, přes Barcelonu. Prostě je to oficiální dres. Tady Rakuten, že jo, ještě ze sezóny 2020-2021, kdy jsme vyhráli Copa del Rey. No a právě i kvůli tomu, jak ten dres vypadá a mám na něj nějakou vzpomínku, tak ten dres nosím fakt jako velice rád. Sice jsme nevyhráli ten rok titul, ta Liga mistrů byla strašná, ale tady, že jo, Beko, na druhé straně La Liga, ale právě kvůli těm neskutečným zápasům v Copa del Rey tenhle ten dres jako si připomínám díky té sezóně. Vlastně poslední Messiho, jo, to byla poslední sezóna Messiho v Barceloně, když se nosil ten dres, každopádně tohle ten nejnádhernější dres, který si myslím, že mám ve svý sbírce a hned vám ho ukážu vlastně na první video, protože na další si ukážeme taky spoustu dresů, ale tenhle ten je fakt nejnádhernější dle mého názoru, protože prostě ta zlatá, ten Rakuten, ten Nike, všechno tak jako k sobě sedí a je to nádherný. Sice už je trošku vonošený, jelikož jsem ho nosil na tréninky a na různé věci, ale fakt ten dres je tak nádherný, jsem na něj hrdý. A jenom škoda, že zezadu prostě není na tu poslední sezónu Messiho Messi natištěnej, že jsem ho vzal bez nikoho, ale fakt ten dres je prostě
Nemůžu se na něj vynadívat, no. A hlavně i díky té sezóně, kde jsme vyhráli Copa del Rey fakt neskutečným způsobem. To byla asi nejlepší sezóna Copa del Rey. Od té doby si nepamatuju, že by ten pohár španělský byl tak zajímavý jako v té sezóně, kdy jsme vyhráli naposled my tenhle ten pohár. No a jo. Naposled tenhle ten záběr na dres. To je nádhera prostě. A zároveň se tady usmívám, abych měl něco na miniaturu, vole, takže tak. No jo, dáme pánové, po nějakém střihu si myslím, že to video bude mít okolo, nevím, 23 minut snad. Uvidíme, ale tohleto video bylo dlouhý právě kvůli tomu, že bylo první, bylo úvodní, ale hlavně i kvůli tomu, že jste mohli sami vidět, že těch dresů Barcelony mám fakt vela, mám jich vela, jich opravdu hodně, ale je to i kvůli tomu, že jsem tady měl i pár dresů La Ligy a celkově La Liga je moje nejzastoupenější liga počtem dresů. Doufám, že se vám tohleto video líbilo o dresech, doufám, že teda se budete těšit i na další, kde si můžeme zlídnout třeba, nebo ne zlínout, ale můžeme si představit moje dresy z Premier League, nebo nevím, z jakýkoliv ligy budete chtít, to mi dejte vědět do komentářů, jakou ligu chcete příště. No a postupně si všechny moje dresy dosavadní, který mám, představíme během pár videí, no a pak budeme tedy dělat už stejný unboxingy, jako to dělá třeba Mixako, ale to už nechám na vás, jak se vám to bude líbit, když tak mi dejte vědět do komentářů, podle toho budu dál usuzovat, jak naložím s touhletou sérií. Pokud se vám video líbilo, o playlistech už jsem mluvil, mrkněte tam, mrkněte do popisku, tam jsou teda moje sociální sítě a nějaký věci k těm dresům, ale hlavně tedy nezapomeňte dát like, komentář a odběr, podle toho budu vědět, jak tato série se vám líbila, jak s ní naložím teda do příště, hlavně ale zanechte odběr, ať se jako komunita můžeme posunout dál. No a jo, já to nebudu zdržovat, uvidíme se třeba u dalšího videa z dresů nebo čehokoliv jiného, jo, ať to nezdržu, tak se mějte krásně, uvidíme se třeba u dalšího videa z dresů nebo tak nějak, tak čau.